Ty kundo špinavá, debilní, proč tam dáváš moje videa? Akorát mě s tím sdílíš, ale mě to víc to nevadí, myslíš, že s tím si získáš sledovat na spíču, si s tím získáš. Ten mě Mike není za podíle, ty koště, víš? Víš, já vydělávám lobe na rozdíl od tebe, ty mrtko skurvená. Koště, tupý more, co jiné můžu kopat do pytle, trubko. Vyjebaná, vole, běž do píči mámový, kámo, vůbec mě nezdílej a ještě schválně, more, zakážeš mi story, abych je neviděl, ty debilku. Debilečku, čekej, dis, bráško, dis. A ještě si tě psat volá, jestli myslím. Jdeme si, nebo jak dělat, teď ti všichni na naše profil, o co? Ještě jednou na mě hoď jednu špínu na tom skurvenu story. To podívej si do čtyř, oznámě ti koště. Ha. More, ještě jednou hoď o mě jedno story. Uvidím ho u kamaráda na mobilu. A už to začnu řešit jinak. Prostě, takhle ti to říkám a tím končím s tebou, takže se zatím měj. Já budu nahrávat svůj banger, svůj track. A za prvý, já nepodělávám ty kundo. Já jsem měl peníze, já chodím do práce, mrtko, víš, na brigády, víš. A za ty brigády jsem skopil tady ten Mike a ty Marshall sluchátka, víš, ty koště.